tam se ještě, jestli je potřeba ten učit do němčiny. Und die Frage ist, ob es überhaupt möglich ist, jetzt Deutsch zu besitzen, aber ja, mal schauen. Wie hat die Thank you.
Favoriten bezeichnen würden. Jak moc se těšíte na návrat do Vídně? Chce vlastně mať to držanie, protože to
a chci si teď naštadit toto otevření hry vytvořit a ten samotný samotný zápas vám tam ukáže, ukáže to dokáže vlastně v tom zápase být dominantní, dominantní, ale samozřejmě, že není to až tak rozhodující, tak je rozhodující, které dokážeme a dokážeme si tady svoje šance, šance využít, ale určitě, určitě chceme, chceme Also wir wollen auf jeden Fall, diesmal auf jeden Fall den Match trainieren, also den Ball besitzt haben, aber auch wie ein Austausch auch ein dominantes Team, das heißt, sie werden auch den Ball besitzt haben wollen, aber es wird sowieso nicht entscheidend sein, weil es wird nicht mehr zu tun werden, schießt nicht gelingt und das ist der Punkt, für den sie umgehen zu wollen. Also bis jetzt ist das Teil schon normal bereit, aber vielleicht ist es eine Überraschung geben und ob es in das Zeichen des Trainers gehen sollte. Kde vidíte ty silné strany Austrie, kde je naopak slabiny a jakým způsobem ještě sledujete rakouskou ligu? Teraz samozrejme tí hráči sú zdraví, takže máme
si mluvím, pokračujeme s otevřeným tréninkem, pro vás to média, protože 15 minut. Děkuji moc.